Pracovníci technických služeb Hradec Králové dnes na Hradecká náměstí instalovali vánoční stromy. Už v ranních hodinách byla veškerá technika připravená, obhlížel se terén a vše se detailně připravovalo. Pak už byl slyšet jen zvuk motorové pily. Hradecké velké náměstí bude zdobit jedle ojíněná. Tu získalo město od soukromé dárkyně, která už loni městu jeden vánoční strom darovala. Je to jedle ojíněná, pochází od soukromé dárkyně z Hradce Králové z Pouchovské ulice. Má 14 metrů a jak je vidět, tak je to jeden z nejkrásnějších vánočních stromů vůbec. Má takové modrostříbrné jehličí. Je to spíš výjimka, že nám někdo daroval takhle nádherný strom, protože většinou se jedná spíše o smrky. Za pomoci plošiny byl strom přesunut na nákladní auto a pak už hradeckými ulicemi putoval na velké náměstí. Tady se můžete podívat na záběry převozu vánočního stromu z ptačí perspektivy, pořízené z dronu. Převoz tak objemného nákladu je vždy velmi náročný, obešel se ale bez problémů. Ten převoz byl bezproblémový, pomáhala nám s tím městská policie, řidiči, které jsme potkávali, tak byli ukáznění, takže dodržovali všechny pokyny, tak jsme rádi, proběhlo to bez problému. Trošku náročnější byla ta vlastní instalace, protože žádný strom není úplně přesně rovný. Masarykovo náměstí bude zdobit smrk stepilí, také od soukromého dárce, a to z Plačic. Po instalaci se budou vánoční stromy zdobit. Tak do prvního adventu chybí ještě přeci jen pár dní, ty jsou právě na tu výzdobu, to znamená hnedka zítra se do toho pustí pracovníci našeho střediska veřejného osvětlení a začnou vánoční stromy zdobit. Vlastní rozsvěcení vánočních stromů letos připadne na 29. listopadu, tedy tradičně na první adventní neděli. Kvůli pandemii koronaviru se ale letos slavnostní rozsvěcení vánočního stromu s doprovodným programem neuskuteční.